Měla něco pro důvodce. Vyzáčel cenu putovní. Nedržu to hlavně. Tak to, co je na své propozici, tak platí. To znamená, vítěz dostane jenom tady ten diplom. Aby to doma nepoužíval. Fotografii. Takže Jirko. Tady máš ještě špatný ruku, aby se od toho ti udělá pěkné obrázek na internetu. Slávo, děkuju, ale jako renta kapu jsem čekal rentu s pejemem. Zlatu, poprosím, vyvážte nikde. Jste to nechal rešlenout? Ne, prostě nechal rešlenout. Letos poprvé jsme trochu prostě pozměnili tradici pro žákovskou kategorii. Tak byli bychom rádi, kdyby přišel pan Martin Suchoň. No a v kategorii těch starých harcovníků pan Dušan Rix. Protože je nejlepší vrtulník, je to ovoj dvojka, tak je pokusem. Dělej, panová, kentrání, nová, kentrání, se nám víš na plát. Můžete do ovoj zábytek. Máte to nadšení, ok, jestli tam někdo jde? Ty jsou kůle. Tady máš teda, nebo to víš, to zase přijde do mé, že to bude mlát, jo? Zpátky. Ne, ještě to bude. Tak, a ještě takové tvar rychle, ještě tvar rychle. Já to bez slava nebudu jít, takový si jako mám nějaký jít, jako hůza. Dneska nic, takže já začnu úplně jako z třetího místa. Veliké překvapení, Jirka Láto. Zajímal toho hnalo. Tak. Na druhém místě, Lukáš Deněk. Druhý HKP, vidíte, jo? Páta, Lukáš Zudený, první. Ukažte nám!
To musíš vrátit, jde vrátit. Petr Molokáč, Ostrava, zpět, 50 dolů. Chvilku pro fotografii, je to teda potom jí zůstává u nás. Jedenáctý ročník, je to za nejlepší model československého letadla s nejvyšším bodovým hodnocením. A jeho vítězem se stává... Ta-da! Vladimír Stoprasa, nebyl 29. Máte pár minut slávy, jo? Pár vteřin, dva? Ne, minut. Prostě už ztrácete se sárnika. Nejlepší model z produkce komu závodu prostě ho bylo kopral Aleš Karman, MV4. Chtěl bych poděkovat předsedovi, proč ho bych chtěl poděkovat zvířů, že důvod Teď bych poprosil, chceš tu jména, abyste zastoupili Hemsem. Jsou to oceněné modely z výstavky. Chtěl bych poděkovat. Vypadnice! Obranka! Že vůbec existuje. Můžete čáli, to má. A co tak sloužím klubu? Tak jsem jenom chtěl říct, že Alfa Helikopter potřebuje za 10 DCček, tak kdyby nějaký kousek na tom chtěl podílet, tak za mnou si třeba řeknu, co za to a jak. Nic a strašně rychle. Takže Eduardu za spolupráci, za sponzorování věcí. Dneska nám krabi celý vybíral pan Láďa, takže ty mi něco tak nadávajte mu. Tak to s nejlepším, nejvyšším bodovým hodnocením, tak za to patří tady ta drahá hračka, krásná, a protože byli dva, jak na spinu, normálně. To nejenom jako je Eduardí, ale teda jako vůbec byli dva, 86 všichni. Takže Dušan Ritz a Láďa Sajta sem přijde. Takže děkujeme, takže děkujeme.
že existuje. Ne, já se zachladím. Takže prosím vás, už jenom máme poslední. Chci poděkovat všem, kteří jste přijeli. Poděkovat sponzorům za perfektní ceny, které nám vzdělovali velké ceny Eduard. Vládi, poděkujeme. Naše hřetí vám udrží. Doufám, že se vám u nás líbilo, že jste trošku ocenili to, že jsme to dali teda do jedné